Co tady? Nic? Aha, dobrý, tak to si asi neprosím, díky moc krát. Možno, že už se řítím, vole, už se řítím. Kyní se, vole. Mám jedno! Tohle je. Krek. A nádvoří. Boči tady. Zdar, kámo, jak se máš? Tak co, jdeme do zónečky, můžeme vzít dům útokem. Jasný, chápu. Auto. Jo, auto někde. Uleviše. Nevím. Další levější auto. Ty vole, oni vystoupili. Nice. Tam fajtějí dva týmy. No to je Ondra, kámo. Korunka, jo. To je, vole. Čau, kámo, to si nečekal, co, že ti tam nastoupím. Tady byš tak legendary, brokovnice. Dobrý, ty pěkně veze zase někam pryč. Vez a už mi se jede další, jo? Mám nok. Zvládneš to tam, já mi to nevím. Dobrý, já už jedu zpátky, já už jsem to vybavil, vyřídil. Banán v G63, to je, vole, to je svek aspoň. To čučíš, co? Musí dát scope. Nabídnu si. Dnes mafie ne. Ne, mafie je v pátek, huky. Mafie až v pátek, brácho, tobě už ty dny splývají, vole. A to má pravdu, gumu. Ty vole, to nechceš slyšet. Tak, jedeme. Leviši, máš tam fighty, nebo co se děje? Jenom boty. Ježíš, Ondřej, vole. Bacha záda, no já Leviši. Jsem neudělal, ty zad narazil. Prej, já jsem neudělal. A máš to, vole. Brown strop, Leviši. Jsem doma, hoši. Už je tady někdo další. Ježišmarja. Já ti pomůžu. Pojď. Dead? Kamo, počkej. Ty zabil z toho prvního. Leviši, a jo. Jsem zmatěný. Jasně, já rozumím, naprosto. Zabil jsi mě? Tak to se omlouvám, Kristiane. To se ti omlouvám. Leviši, zvládáš to tam? Máš u sebe coinu, koukám. No. Tak my jdeme za tebou teda. 60? Už to nevidím. Jeden tam, kámo. Už do jsou pod náma, jo? Čo robíš, chalán? Hotovo. Zbývá 8 lidí a jsou všichni sami, jo, takže se asi můžeme rozdělit. Je aspoň něco, vole. Nice, vole, tak tohle byla docela těžký endgame, oči. Tohle byl docela těžký endgame. This motherfucker don't miss.